Čilý pracovní ruch panuje v halách plzeňské Škody Transportation akciová společnost, kde vznikají 4 vlakové soupravy pro Karlovarský kraj. Nejmodernějšími nízkopodlažními vozy za 468 milionů korun se budou moci poprvé projet cestující na jaře roku 2021. Je to společný projekt Karlovarského kraje, Plzeňského kraje a Českých drah. České dráhy jsou vlastně žadatelem o dotaci, která činí 85% celkových nákladů na pořízení těch vlaků. A potom provozní náklady máme rozdělené podle kilometrů, na kterém území kraje ty vlaky jezdí. Vychází to přibližně na 2/3 nákladů jsou pro Karlovarský kraj a zbytek jde za Plzeňským krajem. První jednotka je ve stádiu konečně montáže. Ta montáž bude ukončena v květnu letošního roku a následně ta jednotka bude nasazena jakoby do zkoušek. Další jednotka je ve stádiu povrchové úpravy, je vyrobená skříň, je ve stádiu povrchové úpravy a půjde v nejbližší době na montáž zhruba v průběhu jednoho měsíce. A další dvě jednotky jsou už mají vyrobené skříně a v tuto chvíli jsou připraveny pro povrchovou úpravu a zároveň taky následně půjdou na montáž. Postupně tyhle ty všechny jednotky budou výrobně dokončeny zhruba od května do listopadu letošního roku a následně všechny budou zkoušek a do nějakého homologačního procesu, tak, aby byly dodány do provozu v dubnu příštího roku. Model vychází z osvědčeného Regio Panteru, který brázdí koleje od roku 2012. A má proti němu řadu vylepšení. Jednak je tam aplikovaná vlastně nová už legislativa, to znamená nové požadavky technických norem, s tím, že jsou tam zároveň aplikovány zákaznické požadavky na lepší Wi-Fi, na lepší informační systém, jiné uspořádání interiéru. Ta jednotka bude vybavená už zabezpečovacím systémem ETCS. No a zároveň jsme tam i z vlastní strany provedli celou řadu úprav, kdy jsme kromě toho exteriéru, na tom exteriéru tak není vidět, ale v interiéru byla provedena kompletní facelift interiéru vozidla, obložení sedadel, celkového uspořádání z oblasti pro handicapované cestující, toalety a podobně. Jo, takže ta jednotka z tohoto pohledu je, bych řekl, komfortnější a zároveň jsme tam provedli celou řadu úprav s aspektem na vysokou spolehlivost, provozuschopnost a náklady na údržbu. Jedna souprava složená ze dvou vagónů pojme 140 cestujících, 2 invalidní vozíky, 9 kol a 4 kočárky. Čtveřicí dveří se šířkou 150 cm se bude nastupovat a vystupovat mnohem rychleji. Spolu s vylepšenými jízdními vlastnostmi tak bude tento spěšný vlak jen o 6 minut pomalejší než rychlík. A to bude stavět ve více zastávkách. Ta jednotka má maximálně rychlost 160 km hodině, zrychlení kolem 1 metru za sekundu a s tím, že výkonově je zhruba 1,3 MW. Je to produkt, který tady vlastně chyběl. Spěšné vlaky, které by spojovaly tyto dva regiony. Budou mít i synergii v dálkové dopravě, protože vlastně mezi dvouhodinový rychlíkový tak bude vložen dvouhodinový takt spěšných vlaků, které budou potom mít přípoje v Plzni na západní expresy, jak do Prahy, tak i do Mnichova. Budou to samozřejmě nová moderní vozidla, vlastně nejmodernější generace. Máme v Karlovarském kraji celkem, co se týče modernizace, tak máme obnovu vozidlového parku na dobré úrovni, skoro 80% je buď nových nebo modernizovaných, tak to je zase další posílení. A samozřejmě je to moderní elektrická trakce a to zase nám uvolní ty motorové jednotky na neelektrifikované tratě, kde vlastně budou posíleny ty staré vozidla. Kromě zvýšeného komfortu pro cestující pomohou nové soupravy i ekologii provozu. Je tam Wi-Fi na nabíjení, samozřejmě moderní informační systém. Hlavní přínos, jeden z hlavních přínosů je také ekologie, řekla jste správně, v současné době nám na trati jezdí dieselové vlaky, tohle je elektrika, takže i ta hlučnost a vlastně emise jsou úplně někde jinde. Pokud se vlaky na trati Karlovy Vary, Sokolov, Cheb, Mariánské Lázně, Plzeň osvědčí, mohou kraje získat až 85% dotaci z evropských fondů. Zakázku hradí ze 2/3 Karlovarský kraj a z 1/3 kraj Plzeňský. Velký úspěch zaznamenal loni v červnu seminář Andreje Drbohlava v Chebu na téma poruchy chování. Pokračování přednášky určené pro pedagogické pracovníky i rodiče proto opět zorganizoval odbor projektového managementu a rozvoje města Chebu v rámci projektu MAP 2, což je místní akční plán pro oblast školství na Chebsku. A to ve středu 12. února v kulturním centru Svoboda. Zájem byl znovu enormní a tak museli organizátoři řadu zájemců odmítnout. Předešlá i dnešní přednáška se zaměřovala na obtíže, se kterými se mohou setkávat kantoři a setkávají v mateřských školách i na základních školách.
mnohdy nedovedou třeba úplně dohlédnout za to, že je to nějaký dlouhodobější řetěz obtíží. Někdy třeba dovedou jako vytušit a vysledovat, ale zas úplně neví, jak to sdělit rodičům. Je docela dobré ty věci tak nějak uvádět do souvislosti, jak se vyvíjejí, protože právě i poruchy chování jsou něčím, co se velmi pružně v dnešní době vyvíjí s kyberprostorem a s celou řadou nových hřišť a rizik, kterými jsou vystavovány dnešní generace dětí. Pro lepší pochopení, kdy pedagog zvládne situaci sám a kdy má požádat o odbornou konzultaci, dělí problémové děti do 3 základních skupin. Já obecně, a není to nic generalizovaného, prostě rozlišuju ty děti, které jsou neklidné, vzdorující a agresivní v důsledku okolností, které příliš ovlivnit nemohou, nějakých neurobiologických deficitů a jiných obtíží. Potom na druhou skupinu dětí, které jsou neklidné, agresivní a výbušné, protože tak byly vychovány, protože tak se naučili schování vlastních rodičů. A pak je třetí ještě skupina jedinců, u kterých za těmi příčinami podobné chování stojí okolnosti, které objektivně nedovedeme zatím doposud žádnou z vědeckých disciplín adekvátně a kvalitně popsat. Okolnosti, které způsobují náhlé výbuchy vzteku a různé další, opravdu extrémnější poruchy chování, které příliš neznáme. Ale tohle rozdělení základní je základním rozdělením, které je nezbytné pro to, jak s těmi dětmi pracovat. Pro jednu skupinu je účelná psychoterapie v kombinaci s medikací, pro jinou skupinu je to třeba čistá etopedie. Lidská práce, tedy přímé zaměření na poruchy chování a na vytváření mantinelů, řádu, hranic, hodnot a podobně. Velmi důležitým faktorem pro zvládnutí situace je případná spolupráce rodiny problémového dítěte. Máte pravdu, že samozřejmě nejideálnější situací je, pokud je ta rodina spolupracující. To je opravdu jako velmi dobré, pokud dochází, pokud můžeme pracovat i s rodiči, můžeme vidět, jaká je tam komunikace, jaké jsou tam vztahy, jak se umí chválit, jak se umí trestat, jak spolu tráví čas a podobně. To všechno ovlivňuje prožívání a chování toho dítěte. Je ale řada rodičů, kteří spolupracovat nechtějí, nepřipouštějí si ty obtíže a podobně. Bohužel dnes nemáme extra velké mechanismy, jak je k čemukoliv donutit. To, co by mohlo být větším příslibem, je to, že právě na úrovni a na území škol by pracovali školní psychologové a výchovní poradci s přesahem do psychoterapeutické praxe, kdo třeba krizové intervence dovedli opravdu jako adekvátně přistoupit k konkrétním problémům a vlastně vytvořit takovou jako předterapii před tím, než ten jedinec třeba někam nastoupí, namotivovat je, dát si větší prostor pro to vysvětlení rodičům, proč by to bylo vhodné. Protože třeba ten učitel může být v tomhletom pro ty rodiče jako takovou třecí plochou, jakože od něho to nechtějí přijímat, ale od toho školního poradenského psychologa by to třeba vzali snadněji a byl by tam větší prostor i pro tu diplomaci a pro to vysvětlení. Nejsou jiné způsoby, nedovedeme to jinak udělat. Pozornost by ale měli pedagogové upřít nejen na děti a kolektiv, ale také na své motivace a rozpoložení. Snažím se o to, aby ty mé semináře nebyly nějakým souborem nějakých rad, ale spíše různých impulzů, nad kterými můžou kantoři přemýšlet. Různých nových informací, které mohou začít vyhledávat. Nových zdrojů, které mohou používat. Nové, řekněme, inspirace nebo většího zahledění se nejen na ty žáky, protože většinou chodí na semináře, aby přemýšleli co s žáky, ale aby více přemýšleli sami nad sebou, aby více věnovali času sami sobě. Protože ta dynamika, ta atmosféra v té třídě je hodně ovlivňována nejenom samotnými žáky, ale principiálně výrazně a významně také tím samotným kantorem. Takže snažím se spíše vytvářet takové nějaké podněty k sebereflexi, k nějaké inspiraci a podobně, než nějaké ucelené postupy, jak některé věci zvládat, protože každá ta situace je jiná, každé to dítě je prostě jiné stejně. Neřešení problému nebo preference části společnosti pak má vliv i na další vzdělávací proces žáků. V kraji je problém s řadou dětí, které po základní škole nikam dále nenastoupí. Já bych řekl, že je to jako taková přirozená součást dnešního nastavení hodnot té dnešní generace. Jsme v takové nějaké, troufnu se říci, volatilní vlně, ve které ta hodnota toho vzdělání trochu ztrácí na svém významu. Mnozí si uvědomují třeba z různých příkladů, že kolikrát někdo nic moc nevystudoval a přesto je velmi úspěšný v nějaké činnosti. Takže to jsou takové příklady, které to
teď ovlivňují a mění to nastavení těch hodnot. Bohužel to zásadní období, ve kterém jedinec začíná psát tu svoji profesní část života, se odehrává v době, kdy se mnohdy nedovede příliš rozhodnout, a to je v době, kdy vstupuje na střední školu. A mezi těmi ideály jsou různé pozice, které nejsou zaručené, to znamená, chtějí být youtubeři, chtějí být úspěšní v médiích, ale v tom není žádná záruka, že se jim to skutečně povede. Je to určitá taková jako generační vlna, ve které budeme zaznamenávat pokles toho zájmu, pokles motivace o vzdělání, ale mám víru v to, že časem opět jako vzdělání, tak jako v jiných vlnách, které už známe z historie, zase nabyde na svoji síle, protože jako není mocnějšího nástroje pro to, jak vytvořit klidnou a vyrovnanou a kultivovanou společnost, než tím, že bude prostě komplexně vzdělaná. Na 60 pedagogických pracovníků a rodičů z Chebska mělo možnost klást otázky k jednotlivým tématům. V programu nejvíce zaujaly konkrétní příklady z praxe, kazuistiky, příklady preventivních opatření a seznámení se s výsledky dlouhodobých výzkumů v této oblasti. Doktor Andrej Drbohlav je uznávaným odborníkem v oblasti etopedie, což je oblast sociální pedagogiky, která se zabývá výchovou a vzděláváním dětí a mládeže s poruchami chování a emocí. Provozuje vlastní poradenskou a terapeutickou praxi, kde poskytuje pomoc také rodičům a učitelům dětí s problémovým chováním. Věnuje se také výzkumu, lektorství a publikaci v oblasti extrémních forem behaviorální patologie a psychopatologie, poruchy osobnosti. Vzdělávací akce se konala v rámci čtyřletého projektu Společně tvoříme místní akční plán rozvoje vzdělávání 2 pro SOORP Cheb. Jehož cílem je zlepšit kvalitu vzdělávání dětí do 15 let na Chebsku. Vzdělávání pedagogů je jednou z oblastí, kterým se projekt intenzivně věnuje. Karlovarský kraj uzná svého podnikatele roku. Soutěž, která běží po celé republice, zavítala do Karlovarského kraje vůbec poprvé. Podnikatelem se stal pan Alessandro Pasquale. Je to velká osobnost Karlovarského kraje. A když jsem hovořil o tom, že ti lidé potom prezentují Karlovarský kraj, tak myslím si, že tento pán splnil dokonale, že myslím o něm ví celý svět. A to díky podniku v oblasti stáčení přírodních minerálních vod. Jeho společnost zaměstnává přes 3000 lidí. Své produkty vyváží i do více jak 20 zemí světa. Jeho rodina přišla z Itálie do Čech v 90. letech. Můj příběh je rodinný příběh. Můj otec sem přišel v době velkých změn, rozhlédl se tady a začal podnikat. Já jsem přišel v roce 2003 a od té doby tady jsme a rozjíždíme naši firmu. Hodnotící kritéria jsou stejná na celém světě a je to především podnikatelský duch té osobnosti. To znamená, je to soutěž podnikatelů a ne jejich firem. K dalším kritériím patří čestnost, poctivost, osobní vliv, mezinárodní a celostátní přesah. Organizátoři za mnou přišli, že jsem byl nominován, neřekli kým. Rád jsem se zúčastnil, abych vyhrál. Do soutěže po celé republice bylo letos nominováno 450 osobností. Do užšího výběru se nominovalo 70 z nich. Přínos je pro nás samozřejmě veliký a jsme rádi, že jsme se přidali k 60 zemím jako další region, jako Karlovarský kraj. S tím, že víte, že jsme nejmenším krajem v České republice, máme do svých problémů, končí nám éra uhlí a vlastně tato soutěž může přispět k tomu, že to bude motivace, inspirace pro další podnikatele, kteří by chtěli začít v našem Karlovarském kraji podnikat, ale i pro ty stávající. Vítězové z krajů postupují do celostátního kola. Kdo v tomto klání uspěje, pojede na světové finále do Monte Carla, a to už letos v červnu.